Jo no. Ani tolik storíček nebylo nikdy. Nice. Já se pamatuju, mám spolužáka a on se jako baví prostě jenom s klukama z naší třídy. A prostě nikdo nemá jeho fotky krom 2 lidí, takže mu na narozky udělal jeden týpek prostě to. Nebo prostě storíčko a ten druhý kam úplně skánil fotky, že mu to bylo to blbý. A já jsem měl zrovna nový mobil, takže jsem měl aspoň výmluvu. Nadělat storíčko. A jo. Nice. Skrky papa.